druhé. Tanečníků do 6 let, show a pakové kompozice a volný tanec. Na 3. místě se v této kategorii umístil hroší taneček Baby přípravky HPM Pardubice. Pojďte na parket. Hroší taneček pod vedením Hany Svobodové a 16 pardubických tanečníků. A už jsou tady, zatleskejte jim! Baby přípravka HPM Dance Pardubice a její choreografka Hana Svobodová se umístily na 3. místě ve 2. kategorii. Prosím, potom nám zůstaňte na parketu a počkejte na vyhlášení dalších 2 umístění. Zatleskejte ještě jednou hrovkům. Tak, a teď vám můžu prozradit, kdo se umístil na 2. místě. Je to taneční skupina Attitude Králové nad Labem. Borečci, pojďte na parket, vyhráli jste 2. místo ve 2. kategorii show a parketových kompozicí v nejmladší věkové kategorii. Taneční skupina Attitude Králové nad Labem pod vedením Lucie Sýkorové. 12 tanečníků z vystoupení Borečci, jo, se umístili na 2. místě ve 2. kategorii a my jim zatleskáme. A poprosím o fanfáru pro vítěze. Nejlepším vystoupením v 2. kategorii byli loupežníci pod vedením Hany Svobodové. 21 pardubických loupežnic a loupežníků vyhrála 2. kategorii. Zatleskejte jim pořádně na svou výzvu. Nemůže se mi ten pán uhnout? Jakmile dostanou loupežníci medaile, tak poprosíme pana fotografa, aby nám vyfotil loupežníky a hned potom se vyfotíte všichni dohromady.